Ja, die ist da. Das war. Tak tam si musí být. No, co má, že? Jsme mu sednout? No, tak to tam jak může zajít do dneska. Jo, a co to dělalo? To ani hraje. Jo, to dělá. A to dělá jak mačinka. To tam musí naučit, že? Tak, ne, tam na tu rovnou. Tak, tam. Tam, no, tak. A tam je nějaká zahrada, kde tam se ráška. A tam tam je nějaká pásečka. Pásky. A tam na tu kolejný babunek.